Tak. Ale klídek. Takže kolik máme délku? Tak délku hodíme. Délku hodíme i s ocasem. Se mu to chlapci moc nelíbí. Kolik máme? 106 cm. Pěkná práce. 106 cm. No hele, tak můžeme položit si metr a už ho ber do ruky. Takže pokusím se ho zvednout. Trénink na focení. Krásná ryba. Krásná ryba. Nádherný. Nádherný, ale moc ještě živej přes tu noc. To nevadí, jen trénuj. Už mi dává kapky. Pánové. Neboj se. Jsi zadarmo u fotografa, za chvíli půjdeš do vody. Děkuji ti. Tak nám ho ukáž a začneme fotit. Nechce se mu. Slízl mu novej, šupinatýmu. Tak naposledy pokus. Krásná ryba, krásná ryba. Aj. Prostě brutálně klouže. Je nádherný oslízlej. Moc pěkný. To by byla fotička teď. Dobrý. Dobrý. Tak jdeme fotit. Normálně teďka vypni.